Ahoj děti, na straně nadepsané nula prázdný trojuhelník pokračujeme druhým cvičením. Přečtěte si prosím zadání. Napiš menší, větší, rovná se. Tak se do toho pustíme. Nejdříve budete porovnávat trojku s nulou. Tak co je víc? Samozřejmě, že 3. Takže... Ten zobáček musí být víc otevřený ke trojce. Porovnáváme dvě z pěti, co je víc, nebo co je méně, protože začínáme odleva, dvě je méně než pět. Nula porovnává na s pětkou, nula je také méně než pět, jednička porovnaná s dvojkou, Jedna je méně než dvě. Ještě si společně uděláme druhý sloupeček. Čtyřky, když porovnáme, tak to se rovná. Tři porovnáno s jedničkou. Tři je nejmenší. Zobáček na druhou stranu. Větší, otevřený. Nula a dvojka, porovnáno, nula je menší. Pět porovnáno s jedničkou, pět je. Takhle, větší. Takže teď si přerušte video, porovnejte čísla ve zbývajících dvou sloupečcích, a potom, až to budete mít hotové, tak znova zapněte video, no a porovnáme si řešení. Hotovo? Výborně. Takže říkejte jenom větší, menší. Větší, rovná se, menší, větší, tady doplním větší ve čtvrtém sloupečku, tady taky více, rovná se. Větší. Tak, pro jistotu ještě řešení, všude svítíme zeleně, tak si myslím, že pokud vaše řešení odpovídá tomuhle řešení, tak jste měli všechno správně, to znamená, že opravdu zvládáte porovnávání čísel od 0 do 5.